Ahoj lidi, vnovu do nového videa a dneska tady máme Battle of Warships 2, teda 3. Omlouvám si. Nebo tak já vůbec nevím, jestli je to 2 nebo 3. Tohle a dneska jdeme hrát z lodí. No, jdeme z Arkansas. Dělej, mapu máme celkem dobrou, takže OK, mapa. Protože já nevím, jestli nejsou jistý, protože já už jsem dvojku natáčel a nevím, jestli jsem mu vydal. Víte, tak já se nejsou jistý. No dělej. To je dobře, že vedem 7 aha, tak už nevedem. Tak, kam půjdeme? Jdeme. Tady se do strany pojedeme. Nemá torpéda, nemá letadla, takže úplně na hovno. Ale má 6 díl, takže dobré. Můžu smut. Máme tady, máte tady 6, můžu asi to zkusit. A já... Tento jde... Já jsem si říkal, že tento jde pod tam, že se nulí. Počkej, tento... Jede rovně, to máme Lundruba. Ještě budem hrát asi s Lundrubem. Já už se tady pokusím vystřelit. No, už se nebude. Mám jich tak až 6. To bohužel nebude. To nedostřelí ještě. Já zkusím trošku odpadku, ať si nám ho najet. Jo, tak já dojistřeli. Teď už mám jenom 2, co to je? Jenom jednou jsem ho trefil. Jdu ještě. Počkat, on jde po mně, ale mě to tam jaksi ještě nechce. No, ale netrefil mě. Ještě daleko jsme od sebe. Jsem trefil úplně někam do prdele. Zastavím, že tam je potom další loď. Yes. A moc jsem naobral. To je 6 konečně. Už to dám... Tak, to je třeba. To je takto. Teď mi tam tak 6 mohlo jít. Už 3 se mě nabíjeli. Jsem bůh tě obral. A skvěl točím, který mě narazí. Do prdele, tam jdou tady další lidi. Jež mám 6. Dám opravení. Jdu po této. Ale jo, dobrý. Nevím, jestli ho trefím. Ale jo. Je, dá se mohu. Takže ho mám taky.
Počúvame. To bolo moc dozadu. To som si nevšiel tady týčka. No, to umí. No. Ach jo. Ach jo, ach jo, ach jo. Takže já myslím, že jsem na toho týka, kterému jsem dal oheň, tím si to už vyhlásil ještě. No? Ne, to můžeme půjít. To nemá cenu. To já už vypnu. Ale dáme si reklamu, ať si to trošku 21 bodů, 15,5 tisíce jsme dostali, 3 platia a 6 goldů. Tak já si tam budu dát reklamu. Potom si budu ještě zatočit v takových kontejnerech, něco vyhraju. Tady to musím dělat ještě takto. Si dám reklamu. Tak kolik mi to naroste? Jo, dobrý. Takže já teďka si jdu. Mám 25 goldů, 14 platy, abych já si jdu zatočit. Mě padne. Dvakrát zrychlení. OK. To jsem nechtěl. Musím zatočit sem. 10 goldů. To je docela dobrý. Tady si budu ještě zatočit, ale tady to chce reklamu. Která mi zase najde, takže to musím zase udělat takto. Tak. Co, tam bylo 84 sekund. Vypadne. Zase zrychlení. A ještě si jdu dát plus 50 goldů a to chce zase reklamu. Zase nejde, takže zase to ježiš, to nechci. Takže zase tady dělej 50 goldů chci. Zase takhle. Zase stejné. Tak mám 50 goldů a smějte hezky.